Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu mého Redditu, konečně po dlouhý době. Našel jsem si zrovna čas, když se mi zaseklo Days Gone, proto mám ten šátek na palici. Jsem se zrovna proháněl na motorce a už se těším, co jste si pro mě připravili. A Jakob s ostatníma moderátorama to vyfiltrovali. Větší pipi potřebovat. Do prdele. Černý smajlík kazící video. Bartičku, nekaž nic. Ok, sorry. Musím si připravit reakci. Držte hubu. Kurva fix. Já už jsem to viděl, vole, ale chci to natočit na video, tu reakci. No, jsem mu docela podobný. Škoda, že jsem se nepřesvědčil naživo, když jsem zmeškal ten jejich koncert. Co je tohle? Brothers. No jo. Tady tuhle fotku jste nějak hodně začali parodovat, ani nechápu. Nechápu, proč je to teďka moje nejlajkovanější fotka na Instagramu. Možná protože to vypadá jak nějaká stock footage prostě pro znásilnění o Velikonocích. Ale já jsem rozhodně rád. Teda nevím, nejsem rád. Já nevím, jak moc to tam ještě budete mímovat. Pavle? Pavel Mikeš, somálská přísloví. Afrikanista Pavel Mikeš sebral přísloví, která se dříve na území. No tak vidíte to, Afrikanista Pavel Mikeš, já jsem vám říkal, že nejsem rasista, vole. Udělal jsem si test na internetu, furt mi nemůžete věřit, smrdí. Dobře, nevím, proč jsem tam bez svých kalhot, ale OK. Jako občas jsem na tom streamu v trenkách, ale není to vidět. Hlavně ani není vidět, že mám nohy, protože nemám nohy. Že celkem jako nekorektní fanart, ale i tak. Vážím si tvé snahy, příteli. Herdin a jeho temná stránka. Co vidíme před kamerou? Co nevidíme za kamerou? Jo, no, jsme vyfotili hnedka takhle dvě fotky, no. Nyní jsem už zlískal a pak jsme si udělali hezkou s králíčkem, aby nám věřili, že pořád jsme jako hezký stáh. Šokující pravda o Baxu je odhalena. What? Dobrá, tak jo, co tady máme? Parkour! Yes! Já miluju parkour! Víc parkouru! Pojď, ukaž mi, co je dobrý parkour. Tak pojď. O. Co to do prdele bylo? Ugliest cat ever. New leaked photos. Jako... možná... trošku je tam ta podoba, nevím, jsem přece jenom Mikeš, tak podoba s kočkou by nemusela být úplně jako špatná. Herdin, Herdit. Ano, to je vyloženě jak dělaný na thumbnail. To je prostě vyloženě fotka popisující mě, jak se snažím tyhle dělat něco se svým Herditem, aby to byl zdroj denního pobavení. Herdin, Victory, matchmaking, wait, that's illegal. Ne, teďka mám docela dobrý hry. Teďka se docela daří. Vracíme se z těch sraček, no. Pedoherdin. Si myslíš, že se štipnej? Víš, co je vtipný jediný na téhle fotce? To je ten styl, kterým ořezáš. Živě, jak mám ty nohy kostrbatý. Kde je moje prdel? Není. Protože samozřejmě žádnou nemám. USA versus ČR koncert GTA. Já to nechci vidět. Krovky na něj hodoval. Jajajo. Krovky mu tu, mu tam. Však letí. O můj bože, ty vole, kurva, do prdele. To je fakt, kdybys ukázal něco prostě z nějaký země prvního světa a pak tam ukázal něco z toho ruskýho, vole, venkova. To je přesně něco pro gamery. To potřebuju na svoji kostrč, kámo. WTF? Herdin, odhalíme Herdit znovu na YouTube. Herdit moderátoři. Brace yourself, cancer is coming. Ne, ale máte to pěkně profiltrovaný. Vypadá to fakt dobře, bavím se nad tím. Menší random shit se pobaví. Ale počítej mi to taky. A takhle, proti směru? Jo. Překvapení! Ty jsi nepočítal! Jdeme do piči. Okej, dobře. Tady jsem moc lenošná dokreslit Míšu.
faninky z fanfikci, ta faninky, vole, co kreslej fanarty, be like. Když nějaká holka, vole, stejně bude brzo můj, se na to vyseru. Pále z roku 2015, co? Hej, to jsem já, to jsem fakt já. Okay. To byl můj první craftcon, mám dojem, mě tam zavřeli na hajzlu. Doufám, že se líbí, trvalo to celkem dlouho. Ok, dobře, no, už se dostávám na tu špatnou... Pane bože, ježišmarja, co to je? Asus Minimovie. Zabijte mě. What the fuck? A jo, to je od toho samýho. Aha, počkej, ještě tady udělal něco. Heard it in real life, tady to napsal s někým. Pořád tam má teda jedno D místo dvou, ale... Happy birthday. To je co, jako to je aplikace na YouTube, aha. Já se poseru. Co ještě udělal, mě to zajímá, to je fakt nejlepší tvorba od něj. Baxi, to je tvůj byt, jo, on už píše. To samý mrdula i na Backstreetsu Freddit. Tak tady bydlí Herďa. A potom, Baxi, to je tvůj bys. To je postrav crew, nová crew, Alkan. Ne, počkat, co to kurva je. To je Fizzy Style, aha. Co to do prdele. TV Twix jde domů, Herďo, nesu kousek Prahy. YouTube versus Reddit. Poznáš podle velikosti. Počkej, to je to... Si prostě hraje, ty vole. Jsi vzal tu postavičku z toho Fortniteu, aplikoval na něj tenhle filtr. A vzal toho prostě Daddyho z TV Twix a aplikoval na něj tohle. Jsem na Redditu nový, dejte mi plsně ně. Jaké rad. Indie nebo Lutigej, ježišmarja, to je fakt legit 9-year-old tohle, neber to zlé. Herdin nebo ban, přece ban je silnější než Herdin. No, tak aspoň tam měl dobře gramatiku. Herdine, Duklo tě zničí. Komunita Herdit, hashtag M.E. OK, dobře. No nic. Tak jo lidi, já vám děkuju moc, doufám, že to bylo hodně, nezapomeňte postovat, nezapomeňte si to pořádně promyslet, protože modi fakt žádný sračky ke mně nepustěj. A jo, prostě klidně, když to bude 10 minut, tak z toho nebudem dělat 10 minut, prostě nějak ten herdy to živíme, ale musíme to jít na kvalitu lidi. Takže gramatika, důvtip a pořádný aktuální memes, doporučuji sledovat PewDiePie, tam vám to zábavnou formou docela jako představí, co je teďka aktuální. No, tak já doufám, že se vám líbilo, mějte se pěkně a čau.